Dne 2. května 2012 na základní škole Vojnovičova konal druhý ročník soutěže Vojnovičovka má talent. Soutěžící se mohli přihlásit do třech hlavních kategorií. Hudba, tanec a zpěv. Ahoj soutěžící, doufám, že se těšíte. Zdravím vás za celou porotu. Budeme hodnotit spravedlivě a když se nám to bude líbit, možná i vyhrát. A já vám za celou porotu také přeji hodně štěstí a držím palce. Matyáši, co očekáváš od letošního ročníku soutěže Vojnovičovka má talent? No, že tady budou žáci, kteří mají rádi to, co dělají a že se to tady užijou. No, mě by zajímalo, kdy jsi začal hrát na trubku? Začal jsem, teďko budu hrát už 2 roky, takže teď jsem první ročník kategorie, no, jsem první ročník. A co tě k tomu vedlo, aby jsi začal hrát? No, vedlo mě k tomu, protože jsem hrál na flétnu, tak mě se pořád měnili učitelé a tady ten učitel ke mně přišel, jestli bych nechtěl hrát na trubku. Tak maminka řekla, že jo, dobrý, a pokud na ně budu cvičit, tak budu moci hrát. A já jsem slyšel, že jsi musel mamku přemluvit, aby si se mohl, že jsi sem vůbec neměl správně jít, že jsi byl přihlášen, ale mamka ti to zakázala, že by si se měl víc věnovat škole. Tak. No, maminka řekla, že se mám spíš seznámit víc se školou a příští rok, že půjdu na tu Vojnovičovku má talent. Ale teď jsem přišel domů, protože jsem se od paní Radimský dozvěděl, že jsem už zapsaný, tak jsem přišel domů a po telefonu, protože mamka ještě nebyla doma, tak jsem po telefonu začal mamku prosit. Prosil jsem ji asi 10 minut, až potom mi to svolila. Očekáváte od letošního ročníku soutěže Vojnovičovka má talent? No, takže, no jako chtěli bychom vyhrát, protože jako minule vyhráli spoustu holek, který zase tu jsou, tak vyjde sem něco novýho, no. Fanoušku, ty se skrám takhle připlet, tak pojď. Co očekáváš od letošního ročníku z této soutěže? Co by si chtěl, aby se tady stalo v té soutěži? Aby jsem vyhrál. Aby si vyhrál. Tak, fanoušek nám utekl. Tak, teďkon, s čím budete účinkovat? S tanečním vystoupením a je to něco jako street. A jak dlouho se tomu věnujete? Tak já asi zhruba od 5 let. A já asi tak rok. Oh,
Očekáváte od letošního ročníku soutěže Vojnovičovka má talent? Že vzdárně začne, proběhne a skončí. A jakou tu máte funkci, co tady děláte? Já mám technika, taková holka pro všechno. Dělám tady především hudbu a asi i stěhováka. Dobře, děkujeme za rozhovor. Tak a na prvním místě se v kategorii hra na hudební nástroj stala Bára Šlobová. Takže na prvním místě v kategorii tanec a sport se umístila Adriánka.